Čau, dnes lidi, tady je tatínek a Barunka. Ahoj! Ahoj, a my vás vítáme u dalšího pokračování z hry Brawl Star. Lidi, máme tady další díleček a jo, možná pozornější se všimli, chvilku jsem hrál za Jemsku. 24, pár pohárků mi chybí, že bych poprvé měl svýho prvního panduláčka na 25, a uvidíme, když tak v dalším videíčku. Ale dneska se vracíme k tomu. Koukneme do tohleto krásného Brawl pasíčku. A jak si můžete všimnout, jak jsem říkal, když se dostanu na 25, tak si ho koupím, aby jsme si mohli odemknout. Plus jste tady minule hlasovali u videíčka, co si mám vybrat, jestli sama, anebo, co to bylo? Pearl. Nebo Pearl. Většina jste hlasovali, abych si vzal Pearl, ale rozhoduje Barunka. Tak uvidíme, jestli bude na vaší straně, anebo mi vybere to horšího asi sama. Tak jo lidi, jdeme na to, já si tady... Asi nejdřív, nebo to tady nejdřív odemkneme, co můžeme. Spodní ledničku si uděláme v klídu. Ne, Barče, smůla. Tak jo, jednoho můžeš. Jednoho můžeš, ale prosím, ať padne něco dobrého. Šup. Golden. O, epic a... Mythic! Mythicálka, lidi. Co tam bude, pin? Oh, kredity. No, tak aspoň něco, buď rád. Ale aspoň se mi to tady plní na toho, co mi tam, na vilouvka tam máme. Tak uvidíme, jaký já budu mít štěstí. Rérko jenom, bohužel, vašich 100 kreditů. Ty jo, lidi, my to možná vyzbíráme. Tak pojďte ještě, Barče, ještě má lepší štěstí. Nebudu mít štěstí. Já mám poslední stardropíček. Tak ukaž se, jaká je tam mega kombinace, aspoň na tom mýti. Legendárko, pana má dobrá měska štěstí. Cože? Tak lidi, pojďte prosím, ať tam je něco pěknýho. Proč mě to Bravko má tak rádo? Nesmírně. Proč mě miluje Bravko? Lidi, jako fakt napište mi, jestli někdo máte... Na takovýhle dropy jako já, takový stejný štěstí, tím myslím samozřejmě mega smůlu. No nic, já jdu koupit ten Brawl pasíček, ale už mi to tady píšou, jestli nechci trošku poskočit za 141 gemíku, ale to nemáme, maximálně 122. Ale já si to skočím koupit, aby jsme se trošku posunuli a myslím, že dneska dva panduláky a možná dva skiníky získáme. Uvidíme. Tak jo lidi, máme to tady, kupoval jsem si to přes webové stránky, kde dostáváte nějaké jakoby bonusy, takže 5 gemíků, jo, to se hodí. A jeden star dropíček, ok. A tady máme další, takže 5. A teď to zkusím já, jak chci mít taky štěstí. Levá, pravá, epic. Mám lepší štěstí. Ale zase se mi to hodí k čepici, ten epický, že jo, že jsem si vzal takovou krásnou čepici, takže možná kvůli tomu máme epic. Tak a my jdeme na teda na horní lajničku. A můj prstíček, drc. Tu, aktivit. Brawl pasíček, unlockli a skočili jsme hned na nějakou 41. úroveň. Nice, moc pěkný, ale tuhle tu spodní lajnu si asi necháme pro příště. Možná když nám bude chybět do toho vylouvat tyhle ty kredity, tak ty využijeme. Ale jinak jdeme teda horní lajničku, takže dneska si trošku zaotevíráme. 100 těch krásných. Já nemůžu, já už mám plno. Takže musíš si něco koupit. Tak já musím si koupit nějaký skin, lidi, já mám úplně plný. Takže já jedu teďka tyhle ty obyčejné věci. A pak ty mi tam koukneš do shopíku a něco mi vybereš. Takže já taky nemůžu. Tohle si vemem, to je na pohodičku. A ještě jednou penízky. Peníky sice nic moc vošklivý, ale OK. Tyjo, to jsem zvědav, jestli nám to dá nebo ne. Další kreditos. Jemmy navíc hodí, parádička, krásně nám to tady naskakuje. Nový piníky opět. Tyhle ty start, ty se nám hodí na bůstěníčko. Tak tohle nemůžem. Ty, to jsem zvědavý, jestli to vyjde. Jo, to vyjde. Nebo... Myslíš? Myslím. Uvidíme další start. Tohle musíme přeskočit. To, další kreditos. Skoro, že tady v té horní lajně není nic na otevírání. Jako to bylo dřív lepší v těch megaboxkách, jo. Že jo? To tady jako, prostě jenom jedete. O, a tohle ten spray vypadá hodně pěkně. Ale jako zase to se nežíš. Ten je hezký, pacičkovej. No. Tak, to nemůžem, přeskakujem. Co je tady? A teď já. Teď je to na Barunce teda. A můžu pak už otevírat? Jo, můžeš. A já se teda nejdu dívat a budu potom lidi překvapený, až to budu zase stříhat, co mi Barče vybrala. Tak jo, jdeme na to, Jirek. Pokud byste chtěli tričko na rameček, tak klidně můžete. Odkaz na shopíček je dole v popisku na merch.
Tak co mi ta Barča vybrala? Ale ty to uslyšíš. No ale já stejně neznám podle hlasu. No tak počkej, jak já se trošku oddalím. Tak se oddal, ale... A uvidíme, uvidíme. Tak už tam něco slyším, nějaký panáci tam něco povídaj. Vy už to možná podle hlasu znáte. OK, takže já mám vybráno. Stovečka další, jedeme dál. To vlastně nemůžu. Jdeme na kreditos a další gemilost. To jsme to ukradli. To už je jedno, už si to viděl. Ty si vybíráš. Ty vybíráš, pak mi vybereš skin ještě. Taky. Doufám, že tam budou nějaký hezký v shopu. Jaký hrozný. Počkej, máš Spike'a. Asi jo, nevím. Jak si nějaký hezký bar, ne, že mi vybereš nějaký ošklivý. Jsi jenom že jo, lidi, prostě. Vypečky, tak tomu se musím podívat. Hele, je to tady, máme to. Ohoho, vyloubky a chromatický brojlíreček. Let's go, ok. Tak ukáž, co tam jsou. Rajno mi to ukáž, tak já to chci dělat. A legendárky. Na legendárky tam by asi jeden. Ty krásu. Tak já ti vyberu. Ty jo, lidi, dvě vybíračky dneska už. Proč si to nevybírám sám, lidi? Proč si to nevybírám sám? Ale já to vlastně uvidím, ale... No a teďka máš chvilku a uvidíš, co jsem ti vybrala. No právě. Tak teď se musíš říkat, aby tady nebyly ty... Oni tady možná už nebudou. Ale nejsou tady, takže já se to nerozvím. Já se to rozvím až příště, až půjdem tu dolní laničku. OK, nebo když budu hrát. Takže super, a jdeme se pojít ještě do toho šopíku. A já ti jdu vybrat skin. Proč nemůžu tenhle, ten je docela hezký. Já ale tady můžeme být za tyhle. A tady ty jsou všechny. Já jo, tak sválně, no tak lečí, ne? A nebo můžeme jít jako rovnou na Brawlera. Ne, to já si kouknu tadyhle, který jsou tady zajímavý. Ty jo, moc se mi... Ale ten poko vypadá docela dobře, no. Ten nevypadá vůbec špatně. Oni tyhle ty barevní jsou hezký, ten spadá do téhle stejné série, ne, bych řekl. A tohle je taky pěkná. Tohle je taky hezký. Tady se vám líbí víc, tohle nebo tohle? Já se líbí všechno takhle. Já jsem ti teda vybrala toho Poop Spike'a, ale tak nic. Ne. Jakýho Spike'a? To nechci, ten byl by bylo ošklivý. Ne, Poop Spike'a. Já si vemu asi tohle. Já si vemu tohle. Jo, tady je ten ikonka toho. Tak to beru. Kupujem. Nice. Yes, máme to. No a teďka, když já se teoreticky vrátím. Tak by nám to možná mohlo vyjít ještě na tenhle. Jo, ne. 500, to bychom tam možná lidi v tom mohli vyzbírat, ne? Hele, tady jo. Je 100 kredit, 1000 kreditů, tady je 100 jenom. A ještě počkej, tady je ještě 1500, takže už to máme, bych řekl. Tady rovnou tohle vyberu všechny. Mě to když tak naskočí, že jo, když jsem překročil. Nice, miluju takhle nakupovat lidi. To je úplně parádička. Nice, jedeme bombos. Jedeme maximální bombosy. Tak, kolik máme? Yes, 5600! Jak ti to vyšlo? Nice, takže jdu. Můžu si koupit na tu belt, taky to, ale to je za gema. A já jdu na tohle. Já chci tohle, to je hezká barevná prostě a vypadá fakt peku pěkně. Yes! To je fakt hustý, jak to udělali. OK, a chtěl bych si s nějakým novým skinníkem rovnou zahrát. Ty jo. Tak co tam máme? Ty, kde je ta paní? To je Jackie, vej to bylo. Ty jo, tak tak já dám Jackie a hnedka jí zkusím. Yes. A kolika jsi? No? Select. 17. To je jedno, prostě něco daj. A uvidíme prostě, buď si vyhrajeme nebo prohráme, já jsem dneska rád, že mám docela dobrý. Já zkusím toho skina na Edgara a budu totální noob dneska. Tak jdeme na to, Radios a jdeme na to dneska lidi, krásně jsme to vykoupili tady, pěkně. Ještě by to chtělo nějaký druhý, třetí místečku, možná jedničku a... Se za mapu. Nic moc pro nás bych řekl. Aha, ale, tak dobrý, máme boty. Ale to nejsou boty, to jsou normální nejlepší Češi a Slováci, co existujou. To vám samozřejmě krásu, říkám. Pane, drut. Škoda, že nejezdí rychlej, jako vy na tom skútru. Kámo, chcípni. Au. Co umí? Utíkej. Co umí? Proč bych utíkal lidi, kdo se bojí nezmí do lesa? Tak jo. A já neutíkám nikdy. Že jsem věděl, že jsou tak easy. Lidi, jdeme si po první místečko, to vypadá. Drec, drec, pane kapičko. Teďka bychom tady na ní měli počko. Ty, kde jsou? To je tak lehké. Kde jste lidi? Kde se jde na nás podívá, tady krásně jezdím na svý lodi. Pacha, paní Lišková. O, paní Lišková, vy jste umřela a tamhle zbývá poslední. Siu.
Marča mi ho nenechala. Já jsem hrozně pomalej vůči tomu. Nice. Most damage. Nice. Exitos. Ty jo, baráda, ne? Hala, dostal jsem ještě natočeníčko. Já mám štěstí. No už jsem ho zkazil. Tak Barčo, pojď, musíš mi to... taky. Musíš mi to opravit. Já mám taky, tak mi dej tvůj, a ty dej můj. Já tady otáčím, Barči. Nic, nic, nic. Škoda, Barča, nic. A u mě? 25 dní. Ha, to máš za to. A vůbec stejný to mám. A já dostal peníze a ty si dostala bůstíky. Tak jo lidi, my moc děkujeme, že jste se dívali. A my se uvidíme zase někdy příště. Mějte se krásně a mějte se krásně. Čusí, bůstík, autobusík, čau.